vítám vás u další rozbalovačky. Opět tady mám další balíček z AliExpressu a tentokrát jsem si zkoušela objednávat nějaké plavky. No teda tentokrát, já si je objednávám snad každý rok a každý rok mi přijdou malý nebo mi špatně seděj. Takže letos jsem se zařekla, že už si žádné nikdy neobjednám. Tyhle plavky mě zaujaly hlavně svým motivem nebo vzorem a za druhé také tím detailem, který je právě na zádech místo klasických ramínek. Jak můžete vidět, ta kvalita toho šití není nic moc, protože tam všude čumějí nítě. Bohužel tyto plavky mi jsou malé, protože mi je prodejce poslal o velikost menší, než jsem si objednala, takže jsem založila spor a prodejce mi vrátil všechny peníze. V tomto případě jsem tedy plavky měla zadarmo, ale ve skutečnosti jsem je kupovala za necelých 6 dolarů, což je zhruba 150 korun. Prodejce se mi slušně omluvil a nijak platbu nezdržoval, takže jsem do pár dní měla své peníze zpátky a plavky mi vlastně zůstaly. Když pominu ty čouhající nítě, tak plavky jsou úžasný z klasického plavkového materiálu, ten vzor je pěkný, barvy jsou hezky syté a navíc se mi líbí, že jdou třeba vyndat ty vycpávky z těch prsou, takže pokud to někomu není příjemné, může si to samozřejmě vyndat. Docela mě mrzí, že mi plavky jsou malé nebo že mi prodejce poslal menší velikost, protože se mi fakt líbily a hrozně jsem se na ně těšila a tak to mám zkaženou náladu z toho, abych pravdu řekla. Pokud vás plavky zaujaly a líbí se vám, tak na ně určitě najdete odkaz pod videem. Ode mě je to všechno, nezapomeňte video třeba sdílet a lajkovat, samozřejmě i komentovat a my se uslyšíme opět příště. Ahoj!